Jednalo se o vyučeného elektrikáře, který u divadla začínal jakožto osvětlovač. Později jako inspicient v Teplickém divadle. Jako inspicient občas zaskakoval za zpěváky ve zdejším operetním souboru a postupně se začal prosazovat i jako výrazný komediant. V letech 1959 až 1962 pracoval v oblastním divadle v Příbrami. Hrál i pro děti v divadle Jiřího Wolkera. Dnešní divadlo v Dlouhé, v roce 1967 pak na popud Oldřicha Nového, který jej znal ze svého hostování v Teplicích, přišel do libeňského divadla S.K. Neumanna, dnešní divadlo pod Palmovkou. Později hrál i v městských divadlech pražských. Velice originální byla i jeho představení jednoho herce, která hrál v divadle Viola. Jednalo se o velice svérázného a osobitého herce, který byl nejen dobrým zpěvákem, ale i výborným vypravěčem a bavičem. V českém filmu si zahrál celou řadu drobných a epizodních rolí. Větší role hrávalo pouze v československé televizi. Často se jednalo o různé televizní pohádky a pořady pro děti. Zahrál si i v několika českých televizních seriálech.